Tak kolik jste skončili ve škole dneska, Lávko? Ale o půl druhý. O půl druhý, jo. No, pak jsem šel na oběd. Co jdem tady? Jo, můžeme, no. Jsem šel na oběd. A co jste měli dobrýho, člověče? Ale čočku, to se nedalo jíst vůbec. Mňám čočka, ale to já zbožňuju, ty brďo čočka. Dneska to je všechno takový na nic. A co se stalo, prosím tě? No nic, vytasil mě z češtiny. No a taky zvládl jsi to, co jsi dostal? No, co myslíš, jako kulu. 5, ale Průšvih jak svině. neboj, to si opravíš, to bude v pohodě. Ne, já z toho mám hrozný nervy, to je fakt průšvih. Když to doma řeknu, tak jsou hrozný nervy. Hele, buď v klidu, vaši to pochopijou, vždyť 1,5 ještě nikoho nezabila. No, 5 ne, ale fotr mě zabije. Já jsem si tak, že mám nervy prostě. Hele, nekuř, víš, že mi to vadí. Ty víš, že mám nervy, ne? Ježiši. Nazdar. Ježiš, ahoj. Čau, nazdar. Čau. Jak se máš? Tu je? To byl jenom kamarád. Jak mu mám vysvětlit, že to byla moje kamarádka?